Dobrý den, jsem Michal Klaška. Jsem místostarostou města Šlapanice. Předtím jsem byl učitelem a později ředitelem na zdejší základní škole. Mezi mé záliby patří především sport, turistika a fotografování. Školství se věnuji jak profesně, tak i nyní jako zástupce zřizovatele místních škol. V zastupitelstvu kraje chci prosazovat rozvoj středních škol, včetně technických oborů.